Ahoj, vítám tě u dnešního videa z technologií kryptoměn, kde se podíváme na věc, která je typickou u bitcoinu a která už se souvisí s tématem, které jsem nadhazoval už v sobotních perličkách. Konkrétně se dnes podíváme na mempůly. Jejichž pochopení je kritické v dobu, kdy chceme sami vědět, jaké poplatky ideálně u jak velké transakce nastavit. To už než samozřejmě umí i některé peněženky nějak doporučit. A je rozhodně budoucností, aby takováto funkce byla implementována do každé peněženky, jejímž smyslem je bitcoiny posílat a nejen primárně hodlovat. Co si ale budeme povídat? Celkově ještě nemáme svět kryptoměn na adopci širší veřejností 100% připraven a to samé můžeme říct i o většině peněženek. Dnes se tedy podíváme přímo na mempůly a hned v dalším videu, pravděpodobně příští pondělí, Bychom se pak podívali na přímo poplatky za transakce Bitcoinu a jejich ideální zvolení. V první řadě je však nutné si ujasnit, co se vlastně děje v dobu, kdy odešleš Bitcoiny z jedné adresy na druhou. Nejprve je transakce zkontrolována všemi nody v podobě počítačů, na kterých je kopie bitcoinového blockchainu. Tím je ověřena její validita. Jde o to, že tyto nody vlastně ověřují transakční historii bitcoinu, aby dokázali, že opravdu máš bitcoiny, které chceš utratit mezi svým zůstatkem. Poté, co je transakce označena za validní, jde právě do mempoolu, o kterém si řekneme více dnes. V tuto chvíli se stále o transakci mluví jako o nepotvrzené transakci nebo o Zero Confirmation transakci. Z mempoolu si pak konkrétní těžař vezme právě transakce a vloží je do úspěšně vytěženého bloku až potom jsou tyto transakce považovány za potvrzené. Jelikož pak blok pojme jenom omezené množství transakcí, těžař jednoduše vybere ty, které jsou pro něj nevýhodnější. K tomu ale příště. Teď se vrátíme k mempoolům. Mempool je zkrátka pro memory pool a jedná se vlastně o jakousi čekárnu nodu, kde najdeš verifikované, ale nevyřízené transakce. Každý not na síti operuje svůj vlastní mempool, a tak se konkrétní mempool liší danými transakcemi i jejich celkovou velikostí. Velikost je zde pak z pravidla počítána ve velikosti paměti, a tedy v jednotkách paměti, nejčastěji megabajtech. Nediv se proto, pokud na různých zdrojích najdeš jiné statistiky okolo mempoolu. Jeden z takových mempoolů pak vidíš i přímo na videu. V mempůlu se pak mohou nahromadit tisícovky transakcí, a není tak jasné, jaké transakce by měl další těžař vybrat pro svůj další blok, který vytěží. Sice je pak cílem zahrnout na blockchain všechny transakce, v dobu, co je však síť transakcí plná, je logické, že těžaři vybírají takové transakce, které jsou pro ně nejvýhodnější. Těžaři totiž získávají poplatky z transakcí, které na blockchain přidají, a tak jednoduše vybírají ty transakce, které jsou pro ně nejvýhodnější z pohledu velikosti transakce a jejím poměru s poplatkem na právě tu jednu jedinou. Jinak, když sleduješ daný mempool, musíš si uvědomit, že zde je spousta transakcí, u kterých lidé nepožadují jejich brzké provedení. Proto nastavují opravdu nízké poplatky a jednoduše si počkají. Současné mempooly jsou pak výsledkem Bitcoin Improvement Proposalu, tedy BIP s číslem 35, kdy šlo zejména o to, aby nody byly schopny získávat informace z mempoolu jiných nodů. To je důležité zejména ve vztahu k SPV klientům, light wallets, aby byly schopni vědět o transakcích ještě předtím, než budou potvrzeny a přidány do bloku. Celý návrh pak najdeš na GitHubu, kde si o něm můžeš přečíst více. Posledním, na co bych se chtěl dneska zaměřit, je teoretická otázka, proč vlastně mempooly nekrešují z důvodu přehlcení transakcemi. Odpověď je jednoduchá, v dobu, kdy mempool dosáhne maximální kapacity, začne prostě upřednostňovat transakce s vyšším fee rate, tedy s vyššími poplatky za danou velikost transakce. K tomu vytvoří vlastně jakousi hranici pro minimální poplatek. Ty v transakce, které tuto hranici nesplní, budou automaticky odstraněny z mempoolu a do mempoolu budou vpuštěny jen ty, které mají poplatky dostatečně vysoké. Mempuly jsou tedy rozhodně důležitou součástí bitcoinové sítě. Umožňují nám totiž pochopit, jak zahlcená sítě a díky datům z nich jsme schopni reálně odhadnout, jaké poplatky bychom měli nastavit. To bude ode mě k mempoolům všechno a příští týden se můžeš těšit na video, kde se komplexně rozebereme poplatky při bitcoinových platbách, včetně toho, jaké přesně nastavit. Vycházet pak budeme právě i ze znalostí o mempoolech. Na konec videa bych ti chtěl ještě odhalit, že právě provádíme menší rebranding hodl produktu, kdy v návaznosti na současnou situaci na trhu dáváme ještě mnohem větší důraz na vzorové portfolio a informace o něm. Před chvílí jsem do nového rozhraní na našem webu přesunul veškeré analýzy a máme jich tam už přes 40. Pokud tedy chceš držet portfolio kryptoměn, které je opravdu kvalitní a nejsi si v tomto trhu plném skému jistý, které to jsou, Přidej se mezi ostatní členy a zjistí, jaké je krypto a v jakém rozložení držím hodl portfolio já i zbytek ICO týmu. Informace včetně dokupů a výstupů z portfolia pak za tebe hlídáme my. A to už bude úplně všechno. Dneska děkuji za pozornost a budu se těšit do dalšího videa. Ahoj.